Darky Parky, já se tak a vítám vás u mého leždimu. Dneska jsem společně s Jirkou, ale ten ještě tu jakože je, ale... Chápete? Čekáme na jako ještě. On ještě je to. Tím je v pohodě, tady jenom... Já tady napíšu ještě nějaký popisek. Čau, tichu, čau. Když tak si s náma taky zahrát, dobře chtěl. Jako píská ti to. Že to, že ti píská. Jak se jmenuješ, počkej. Jirka, aha, ty to máš z vás, Jirka. Jo. Tak, dobrá. A by the way, můžeš pozdravit, když tak už streamujem, by the way, kdyby se stal. Budu hrát tak, OK, tak... Jirko, založíš, když tak, skupinu? Nebo já ji založím? S Jirkou. Ježiši, v těchu plís, nevole, já to musím založit skupinu. Jo, ale to až když tak, já jakože moc na Minecraftu nemám chuť, jako aby jsem se ti přiznal. Mě nemám vůbec chuť na Minecraft, prostě mě úplně naštval s těma serverama a to. Strlová, tak. No dobrá. No tak je, to je to Jirka. No ty vole. No ty jsme tady ve tři, dobrá. No snad ne, jenom říkám, když jsme nevěříme, to je chuda, celý tej Pekova. Věřitě řeknu, že na hodinu a půl mě ven. Ale já pro celý týden dobře, byli tam druhý, po mě to tam spolu. Ještě už bych si to toho hlavně rozvíjet. Jo, jo, to lož. Pojmenuji jiné vlastně nebo nějak tak. Já jsem pojmenuji dva. Já. Aha, dobra. No prostě zajem, když tak ještě louku. Budem streamovat tak do 6, jestli máte volno. Do 6? Jako, ale budu potom asi volat tolik. Jo, to je dobrý, tak to je tak dobré. Ale tak Joši. Jo, jo, tak pohoda, jako... Tenhle se ten server, co se stál, máš si, no? Jo, jo, já si pojem. Call the match. To je lepší, no. No. Jak se to teda jmenuje? Ještě jednou, prosím. To je jedno. Tak.
Mně se to furt ještě to... Dobre. Kačko, žeraka. Já pomazuju chrba. Jako pamatuju, že jsem zjezdaně tam vytrolel. Jak tam ty ulice se... No. Ztrachám, co ty vole. Komu? Já mám to vám garantuju. Tak neříkej o tom nic, velký Česko, live stream velký lo. No, live stream je velký lo jenom. Ale ještě ve středu pak přijde jinak, to nejdáči. Jde o to, že to, že on měl přijít dneska, ale on byl na poškole. Jo, a ve středu já se ho musím zeptat, pokud se teda zbyl. To jsem měl dneska zprávy na to, že jde. No, tak když tak může Jirka tady rychle přizvěhnout, že ho má skola. Ne, nechci si operativa. Takže on... On se jako připomal, že vidí na tom nosti. Jo. To je úplná zima, ty vole, já jsem za chvíli. Jo, to mám zase musím vyprávět, ty jo, dneska zase do občance, ty vole. Kuba, středního. Kuba, tak Kuba úplně přelejvá vždycky kytky, nejvíc frbry. No a tak on je tam přelil a pak on nepřelil, pak ten týdní řekl a čo? A to, hej, kdo má zapnutý stream? Já ne, já nevěděl na mobilu, volám i... No tak já se tady no já se nemůžu zase... Já jsem se tečko, takže asi tak. No tak se tečko. Jdu na to, ahoj. Tak jim to jdem na to. Už je počko, jdem na to. Bude... U mě toho je. Já jsem policajt, takže ale... Jo, tak jo. Mě se bude na tebe. Vždyť Jirka je taky tete. Koho jsem se jmu? Ne. Já jsem si pojď a zase odpojit. No. Ten, jakoby ty čáry, volný, ale ty jsi odpojil. Já vím, protože mě, já jsem nemohl hrát vůbec. Já nejsem nic, já jsem se odpojil. Jirka, už tě střelil. Ne, já jsem policista. Jo. No, však já to musím dopovědět s tou s tím Kubou. No tak Kuba to šel vylít do umyvadla a něco vylil i do koše. A ten z toho koše pak vylil do umyvadla, takže to tam úplně se mrdělo nejvíc forever. A pak jsme tam museli občas otevřít všechny okna, takže okna, takže úplně největší téma forever. Hej, co jste hoši? Co jste? Policaj. Dobrá. Já jsem zase spectator. Hej, tady tu lidi čáry. To jsou pět na Zoradu. A tam náš team select, aby byl nějaký tým. No však tým. No, konečně.
Zada. Já vím, že se to úplně nejvíce. Yes. Ty vole, 9, 7, FPS, 6, 5, 7. Cože? Aspoň se to tam já resetnu hru asi. Někoho mě zdojtuje, teda. Dobytován. Dva. Já resetnu hru, protože tak. Já musím resetnout hru, mě to úplně hlavě. Jsem zkoušel kamera Feel Life, ale bojím se, že by to nešlo, takže... Steam letters, kamole. Špínu jedno terorist. Já z toho nemůžu. Jo, by the way, fandím Boleslavy, jo? Wow, vlastně, že já mám zítra turnaj. To možná... To na, možná natočím vlog. Já mám bělý... Hej, Vojtěchu, hádej, kde mám ten, to... turnaj. Hej, mohlo by to někdo jakože vypnout zvuku toho live streamu, prosím, protože mě to úplně deptuje. No asi jo, protože tam já se slyšel, mě to úplně deptuje. Ok, co? Jenom vypnout to zvuk, když tak já kontroluji stream a běží ti dobře ten stream. Jako nevím, že mi mám docela na piču počítač, takže jako já nevím, vole. U nás se vole se kvár koncerní, vole, video, která má jenom jedno, která má vole jenom FPS. Wow. Jako, já si jdu to ještě zkontrolovat na mobil, protože mám jedna hodno mobil. Já se jdu loadovat, hoši. Tak to, ne, policisti. Hej, máš? To je policistina. Já jsem policistí. Dobré. Ještě ten stream. Kurva, ty jsem to budu mít tím, co mě to učím, pak čítování. Jdi čítování. Ty jo, si ještě, to je fakt... F5? Nechtělo se, ale to nechci. Hora.
Jo, ne. Zabijím jako jenom pistolkou, vole. Toho zabijím jenom tím jenom pistolkou, abych měl nějaký, vole, abych měl body na další ty zkus se skinama, vole. Potom jenom musím dát ještě jet třetí, no, co je to problém, vole. Já jsem zase... No protože já nechci být spectator, mě to furt hází jako spectatora. No kakám, to je co mluvat. Vlevo, vlevo, no, zabijo! Ty na půl, to píči. Jinak už jak jste měli... Mamo, ty... Ale Vítku, měl by se zase spojit co nejčí, můžete se připojili dva k teroristům. Takže teď jsou prý nám Vojta Tři, jo? Jo. Wow, ale já jsem strašně rád, že ten stream nejde jakože tak pozadu. Pacha je tam. Šestě. Je, pod tebou šestá. Asi Vojta tady není. Jo? No a teroristu mě to hodí, že? Proč ne? Jsi terorist? Já vím. To nejde, jo, píči, tady někdo má, vole, jak je píč, a ty vole, on je rychlej, vole, strašný. No tak já jsem taky zjistil, nekdo. Ty můžete aspoň sfarmit kdo na mě. Wow. A jak je hajzí. O, vyhrál jsme. Já se hnedka připojím k vám. Já to musím lívnout tady to. Já. Víte, že tady na taky let. Hej, Jirkino, kdy přijdeš k nám, se ptá tam David James, tebe. Počkej, svině. No, hajzlu. Co mi tu jsi říkal? No, to, hej, Jirkino, kdy přijdeš k nám, ptá se David James. David. Až budeš mít čas. Oh, to je zima, ty vole. A to já plnou půjdu spát, ale kam, já jsem dneska tam budeme nejít, dneska jsme měli chlapce na plnání. Píče, já jsem normálně, do piče mě chuj, vole, rozstřelej, kurva. Takže odejdeš dřív? Tak a pak ani bude za mnou. Co to by? Hej, Jirko, takže odejdeš dřív? Ne, dneska jsme ho měli výjimečně, že tam ten Vencovský tam nebyl, on byl asi někde nějak. A to, že ty nepřijdeš... Chodíme, ale to, dneska jsme měli to, chodce, protože náš velký Vencovský to totiž někam body a bylo prostě na škole. Jirko, přijdeš zítra, Jirko? No. Ty se David, ta se David. Musím uvádět. Já to budu vajstit, ten hover. Já nevím, co na čím Skype to nahraní, nebo Messenger, ale Skype nemůžu, protože jsem zapomněl heslo. Asi tak, no. To já tak nemám, nebo jako mám, ale zapomněl jsem heslo, což to za napíšu. Já jsem taky ten někoho kýl. To je ohrožný. No. Ty vole, někdo ze zadu, ty vole. Na Bčku, na Bčku. Já ti nerozumím, víš, kdo řekni to Jirku.
Jako přijdeš zítra k Davidovi. Jirko. Zítra nepřijde. Už má, udělá se ty. Proč třeba vytvářím text do Minecraftu, aby ho zase viděl, tak. Tak ona je na aplikace. Spolu zabíjí, jdu spolu hrát. Vole, záda, záda, ty vole. Předek záda. Můžeš tady furt, to je v tom hovoru. Pistolováč. Když tak něco říkejte, hoši. Nebude mě to mrtko. Kámo, je super debilovalý nový life, má ty vole, ale ubral docela hodně no s tím life. Mě ubrali vole. Jiržino, hlavně, že ty natáčíš a nadáváš mi, ty se ale lhát nebude. No Jiržino, že se nestydíš vynadávat. No, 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 já nemůžu, vole. Prvně si někdo může změnit, ne? To není pravidlo, že ne? Ty piču. Tak ale tak si beru, už máš pušku. Už jsem dal ty nejlepší věci. Píčo, ty peď. Ben, nesvíj to mě, vole. Kdo? Vojtěš. Vojtěš, já jsem nic, nevím, nevím. Hej, záda, někdo je u toho, Vojtěch. A tady jsou tam dva Vojtěch. Jo. Nemůžu, jak to jmenuje, nebo dva. A kdy přijdeš, Jirko, teda? Cože? Kdy přijdeš, teda? Nevím. Neví, prej. Pak ale nikoho vidím na mapě. U vás. Vojta, Vojta. Ne, červený tam byl na mapě, nejsem koko. Ne, do prdele! Hej, dobře, někdo. Hej, dobře, Vojtě. Wow, to je hrozný škůda. OK. Kámo, jsou čtyři otory, čumrdy. Někoho jsem tam... Wow, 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 já si to odinstaloval, nehraju. Aha, Vojtěch už nehraje. Mně se zdal, že ten operativ něco byl nějaký dobrý. A kdo to má vědět, kurva, rovnou řekni, že jsi se na mě vysal od té doby, co máš PS. To jsem zase zahynul, ale slyším vás zhoru. OK. My stejně tak... Hej, máš šlouko? Jirko? Že? Máš šlouko? Ale na mobil nebo? Myslím na mobil, louko. Machavíčku. Já vím. Máš šlouko? Jirko, máš šlouko na mobilu? No však jo, no, tak se opak zahrám ve čtyři. Se opak, když tak zahrám. No, vidíme, já tě slyším tady, ti vole, Ježi, mám vzít tu zbraň. Jo, slyšíme. Ale, slyšíme. Já jsem to půjdal, ty vole. Ty odkud? Kámo, oni
se nastávají, no. Víte mě, ty volba, kámo, největší trapas, oni jsou dva a mají víc hory, jak my. Jsou jiný podmeni. Ale Víku, oni mají 22 kilů, my máme 20, protože se snažím. Někdo tam někdo... Zhodím to tady, když... Jak se jmenuje ten server? CZ/SK/livestream. Kdo mě zabil? Ty jo. Toho tam byl, co mu zabil. Dobrá, dobrá. Už jsem mu dalšího zabil. Já musím si odpojit. Já hektrávím. Jo. Umíš logo, hacker. Kde je hacker? No, nevím asi já. Bůh, kdože? Takhle, hacker, ty vole, když mi naholil, když mi ty vole naložil takovou salvu. Jirka, ty jsi hacker! To jo, ty... Jo, tak. Tady ti někdo odpověděl. Tady si ti někdo nezeptal, tak mu odpověď. Jo, já už jsem odpověď. Aha. On už se k nám připojil. Už se nám připojil. Bude terorista. On je terorista. Ten týpek. Čau, čau, Dani. O, remíza. Jirko, kde jsi ho? Tak pojď, budem spolu. Ty beru takhle nůž, už na pána. Team balance. To teď vidím na mapě. Já mu zkusím jít nějak dozad, tak prý nejdu. No, do píči, ten jeho koná zabil. Zabij ho, Vítku, zabij ho, dej mu, dej mu to zbíču. Dej, Vítku, dej mu to zbíču. Kde? To je nějaký vole. To je ten ten ze streamu. Kámo, jde nás teď nějak dávaj, ty vole, kámo. A to jsme čtyři, oni jsou jenom tři, ty vole, kámo, nezdá se to, nelíc. Hej, dělej, rychle jdeme tam, že ho zabil. Další ho zabil, ty, kámo. Kdo má hacky? Hlepni mi, Vítku! Ty vole, ten mi jakou nasolou, ty vole. Cože? Znám, jestli ty budu trochu mohlo trénovat. Já jsem spíš teď byl na YouTube, protože tak to že. Já jsem teď... Včera jsem se koukal na YouTube. Každý YouTuber má čas na to, co se to zahrát za kameru.
To je hajzu bodek. Ty vole, jak to nejšek. Ten týpek Danielo si nás dává, pán. To si vole, to si nás nedává, to si nám verí. Já jsem ještě cipl. To tady stojí. Neskla. Týpek nějak tady není. Ale po té chvíře bys nám ho mohli dát. Já bys ho dal když tak až ve 4. Cože? Ve 4 kola, jo. Já jsem mohli dát louko. Wow. Já jsem se ani nezmačk tu ty vole. Kempit. Já jdu normálně. Ty nás dává, ty vole! Ten má koliciu! Wow, ten má tým... Vole, kde jsi, Danielku? Vole, mám trafí AKčku, jsem na tebe přichystaný. Vydrž, Vítku! Dal jsem mu headshot! Tam ještě jeden, Tam je ho, Vítku! Nemůžu! Vítku, stí ho! Přebím! Wow! To píče! Double kill jsem dal, dobrý, pohoda. Bože, double kill normálně. Strajer, ještě, aby se dal double kill s knifem, nebo s pán, jako já. Ty píč, jsem dělal headku, kámo. Jo, no ten vydal se sniperkou. Na sniperku, bacha. To píči, vole. A že si to úplně nás dává, ty vole. Ve a rozdělu taky sniperku. Jo. Čumíš na tom rychlopalnou sniperku. Jestli, na Minecraft. No mají ve spadile, vole, no mají s tím Minecraftem. Jo. Jich je víc. Jich je víc, tak pohoda, tak není. Jo. Jak si měníš v zbraně? Když chci praš, tak tam to máš jako vypazený. No kundi, vole. Já jsem ho pomstil, dobrá. Když přebíjí zpátky. Los, vole, ber revolver, vole, do píču, aj to. Ať to vyřeším. Já jdu s tebou. Dobrý západ. Ty píč, hlaj na uzená. Uzenáči. Ooo, píčku. Neohrožené. Pohra mám 5 kilů, ty 6. Do piči, XD! Co kámo, teď ti dál, vole? Asi mi stojím, vole. Do piče! A už jsem to si beru, už asi jen si beru za můj lásky. Bacha, nech mám asi jeden, hele.
Wow, tam šli na mě dva. 15, 41, 65. Ty máš sniper, teda sniper. Možná si tam jenom ten, u těchto jo, aby si tam dával své vlastní skiny. Ty píčo, to je to někdo. To asi nebude máš. Vlastně, že jo, to bylo nebude. Ty kámo, ale funkter. Kámo, ten je jasný hacker. Ty vole. Ty nejší správci celý hry. On mi dá na pár rám, ty vole, on mi dá úplně salvu, ty vole. To to neznamená, že... Ona je akla, ty pomalu, jo, měla sice rychlou, ale v LP 90 je nejrychlejší zbraň, ty vole, to spíš samopolu. Ale i tak, vole. Wow, typci si mě dávají jak ty vole to, jak páni bohové, vole. Já jsem tě viděl, ty mrtko. Ty mrtky do konce! No oh, kurva, tak oni tady takhle určitě vyhrajou, ale protože měl nehodně od procesu, kurva. No, či like it, pohoda. Ne, u toho loka se ještě víc nervuješ, tam se úplně nejvíc nervují. Mrtko, nechuň na někým hajpán! Mrtko. Co je? Pojď, to vydržíš ještě 10 minut. A Vojtěch je s náma v tom hovoru? OK. Jirko, Jirko, kde jsi? Stres ve ventilace. Jo, jinak to na PS. Jirko, Jirko, tady. Já na PS ani nehrám, takže. Jirko, Jirko, ventilace, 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 halo. Dozadu, pojď, pojď, pojď. Pojď, tak já to, budu, musíme to krýt, víš? Musíme, tak pojď sem. Musím. Tak ty to kry tady... Ale my hlavně musíme zabíjet víc, protože to je deathmatch. A dáme, ale to vlastně... Než Vítku, my ti zabije a já ho zabiju. A ti zabije a já ho zabiju. No to tak říkám. Než Vítku, běle, běž, běž, ovečka. Hey, it's cool.
Dobře, ty peň je úplně kryl, ty vo. Ok, musím jít ku přebí, jestli se šumí. Jo, se šumí, tak mě normálně zachvíli ruky, co jsi zkoušel? Hej, jak si kupuju tady? Holo, teď jsou v bráně. Zase mě to pušit, vole, já. Wow, wow, but the bad day? No. Jdeš do venka. To nějak se odpojilo. Jo. Jdu pro vás v kreténě. Že je dobrý tam ten týpek? Co? Že je dobrý tam ten týpek? Realimax, ne? No já mám snipu do píč. Tak to úplně na mě čekal. Tak nemůžu. A nemůžu počkej. To píč nás na svém životě ve vole. Hello my friend. Já to musím vydržet ještě 3 minuty, ty vole. No ježiš, on tam má na buku, on to znamená. Já ti tady hrál jenom dlouhokama, ty vole, protože vole, prostě má předů, vole. Dlouhokama. Má damage. Teď jsem v pozadí slyšet. No, ale radši tam nech ty antiaska. Jdu na to lolko. Či jo, jo, slyšte, beru na to ty moje... Ej, jo, ty vole. Já zkusím odvajtnout toho letěka. Potěchu! Když tak se odmutni. Jdem hrát louko. Ty vole, hej. Já tě, ty jsi si mě přidával, že jo? Ono to je, dejme tomu, úplně stejný.
proč? Ok, tak já zapínám ten mobil, ať si to vole. Já si to jenom musím tady to. Ty chytil je rapla, ty vole, úplně. První tam pení, ty vole. Jsem si koupil nějakou novou postavu, ale taky rodiču, vole. Jo. Já mám 13 000 zatím. Jo, mám tě, dobré, i Vojtěcha. Já napíšu ještě na Facebook. Jo, Jirko, ty už seš tady, počkám ještě na Vojtěcha. No, tě vidím, vole. A, počkat, co tu mám, co se, jak, co se, to jsem já ten, já vím, že to seš ty. Pojď na Valko. Dobré. Ty čekám jenom na Vojtěcha, já ho invitnu. Já tě invitnu, jo, za chvílu. Se do otevřu nějaký kejsky. Pokud budeš moc teda Vojtěchu. Vojtěch to úplně lívnu, ty vole. Cože, Vítku? No. Cože, to vidím? Ty seš, vole, si tady koukám na statistiky, hodnocení. A tady já se dám přátelé. A ty seš první. Tak kolik máš přátel? Jenom tebe. No dobré, tak já už... Čekajte, hele, Lelku už nehraju, takže nás. Všichni pro všechny. Když prosím ještě mě. Tak, klasický mod. Budeme tady píše level 5. Bravo. Dobře, už jsem vás pozval, hej, tak dej to upset, nebo přímo, teď nevím, jak to bude mít. A jo, vlastně už to tady, sorry. Vojtěch až mě nevolá, to jak to tak vypadá. Já jsem úplně ještě s jedným Čechem. Mám tam své vlastní logo. Mám tam svoje vlastní logo, protože jsem se kurva připojil přes Facebook. Jo. Ano. Já jsem vlastně přehlášku přes Facebook. No, to... Kurva, je to svý radio, co píče. No tady to jsem si koupil, jak se jmenuje, Saper. Jo, sejba. No. Vojtěch je ty vole, ty. No, já jsem tady toho ninja ještě vůbec nehrál, takže no. To není, by the way. Takže proti nám je partner, tím můj máme taky, potom ještě nějaký, no, toho máme taky. To jsem já, no. To máme už dvě věci pozadí. A ještě nějakou debila. Co mi vzpomíná tvoje. Vojtěch má kung fu, ty vole. A kde víte, to má pandu, aha. Já mám toho Bruna, toho fotbalistu. Tak já mám ninju nějaký. Jo, jo. Saber, nebo jak se jmenuje. Tak hoši, kam jdem? No tak pojď za náma, no. Jdem s Vojtěchem, pojď Vojtěch na telefonu a tak jdem s Vojtěchem. Do Vojtěchu, jo. Chcel ty tam ještě nastavil, vole, v tým ze stíny, vole, lepší grafiku a tak, vole. Kdo ty? Vole, co to je do pění, tam je dvě, vole. Hej, vole, zautočíme ten dvě malý kryštál, vole, druhý.
taky se nehlásí. To nebudou čítat. Nevím, já jsem hlásil. No, ale to je zabláběš do prčic. Pojď! Wow! Škoda. Škoda, škoda. Neměj. Ty moc prohýváš. Já ničím věž, by the way. A kde? Top, střed. Do píče, jo. Já vím, já vím. Jelpnou. Wow, my máme teda slabý tým. Já tady tu postavu úplně mrdám, ty vole. Hele, nezaložil bys nějakou jinou hru. No sorry, ale ono to nejde. Vrti to jinak kopí zase do týdle. Kurva dobrý, že? Ty piče, ten kurva geniální, vole. Wow! Vojtěch má... Wow, Vojtěch teďka válí, ty vole. On má 3 killy. A to stačí jenom umět, jakože to lolko. Měl by si začít to trénovat to lolko. Já už nevím, mrtvý. Ale farmy. Tam je I am dead, nejspíš. A to já jim dát, no. Wow! Dobře. To píši, ti vole, to je hovno. Na když nejdu, vole, mi dá, vole, která se mrtvej. Dávíš
nevím. Vidím jako. Tady u mě, když jsem to zobrazil na mapě, tady u mě je jeden smrt. Kapo, já nevím, jestli jsi o mě věděl, ale... No my hrajeme se slabýma. Já hraju se slabýma. Ale Vojtěch není slabý, Vojtěch není slabý, ten nás asi nejvící druhý. To máš jenom na tuhle hru jakože. Ale někdo se z týmu odpojil. Jak to víš? Tam to píšou mě. One of your teammates. A můžeš volit? Jenom já to dávám foul to battle. Tady počkej, vidíme dvě na tamhle. Kde tudy do betlády? Já bych se ale přihal, kdyby na mě šli tři. No, já se nechci na mě. Pojď moje lány. Já pojď. A Vojtěcha vymažu, protože... Jo, dobře. Ale vidím medvěda. A zase vrhám. Je potřebuji help, no help, help me, help me do... Já jsem mrtvej. Ty vole, kdyby se tam aspoň ten viking do píči obrátil. Ne vole, on no ty vole, ty jdou na nás dva ty vole, proč ne? Proč ne ty vole?
dupe. No ty vole, no vole. Tak aspoň jděte na ten spawn do piči, vole. My hrajeme úplně s kreténama, vole. No, no. No ty vole, tak jděte na ten zasraný spawn do piči, vole. No někoho jsem zapal, dobře. Ne, ty vole, tam nikdo nejde na ten spawn do piči, vole. Tak nejde. Já by tam žen, že já jsem mrtvý, vole. Jo, však pohoda, jo. Dobre, dva kilo. No, já jsem druhej, vole, to mi vůbec nikdo nejde. Ne, to není takhle to s druhým místem a tak. Prostě... Aha. Tady to je nějak zlobě udělané. No tak... Já si to spolu nějak postavím. Tady mám za termo, vole. Tady mám toho Bruna, co máš ty? A dám, no a potom mám všechno sami. Já vás invitnu, já se potřebuju to. Bude Roblox na ná, nebude. Ty vole, tak to postavuj kurva dobrá. Jak se jmenuje, jak se jmenuje? A je ta postava Bruno dobrá nebo? Jako mě se s ní hraje dobře, ale znám i postavy, který se mi hraje s nima ještě líp. A já si potřebuju to. Já si šetřím na jeden prime skin, nebo skin hrdinu prostě. A jmenuje se ten Zabiják. A nebo cool? S tím se ještě ne? Bude Critical Ops. Critical Ops možná ještě bude, to nevím, ale asi možná jo, ale teď budeme hrát s klukama spíš teď tento Mobile Legends. Tak já vás invitnu do hry. Můžu? Je tady čas, nedá se porovnávat, jakoby, jaká postava je lidi, co? Ne. Hej, já vás... Okay. Já vás invitnu, jo? Tak, pozvaný. Já už jsem sám, až nás to by těch asi nedá. Nevypadá to, že u těch asi nejde. No tak... Můžu s váma kritika op... No, když tak možná jo. Ne, u těch nejde. Že se u těch nejde. Ne, nejde. A zkusím ještě... Máš nějaký přátelé? Na tom tom. Že? Máš nějaký přátelé? Jenom tebe. Aha, tak nic, tak asi... Ale prostě já jsem žádost tam tomu, jenom u Čechovi to hral s námi přes tím, já ještě mu těchu lidi, že to já nevím. Zemíme s tím, už tam někdo je, kdo má Mobile Legends, tam je tím zároveň, to taky nevím. No jako, a on jakože ten Mobile Legends nikdo asi nemá. No nic, začnem hrát. To nemá cenu. Je invitnovat v půl hodiny, já potřebuji zahrát, já si potřebuji natrénovat. Ok, máme týmu Japonku, Švéda, tvůj a Polsku. Jirko, zkus si vzít tady tu co teď mám já.
Jo, tam, to já mám taky, no. No, tak tu si taky vezme, to je taky dobrá. S tou jakože hravou to, dobře, jako tak jo. Tam ok, bez pozvěr. Tady s tou byla moje první hra s loukem a to. Já jsem to čel, dobrá. Na to, když tak je to pohra. Ale jako jízeň na psačníte. Kam? Do chatu. No, rozpráv. Na Facebooku? Ne, v tom našem. Jo. Mě je napsáno čo. Od něj. No, nemám to tady. Já jo, a tady mám. Jo, to už je dávno, ale to psal to. To už je dávno. Ne. Si pak vždycky tak vezmi ten můj toho Bruna pak. Já se vezmi. No, já nemám, já na to tam toho ne. Ne, ne, já tak ty to tam máš na výběr, ty to tam máš na výběr, ne, ale. Já vím, ale tam máme ti zadarmo. Hra se ti zní dobře. Ne, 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 na tu věž nechoď. Nemám, že to můžu vidět, no, ale je na to. Ne, každý má snad úplně stejně, jenom tam je pak o tom útok. Ty píču. Ty píču. Jako pro něj mít čas drhám. Ale vpravo, tam je kung, tam je ta Kung Fu Panda a... Wow, to jak prosla z díky vola. No tak to I am dead, to jakože sorry hoši, ale... No, jako to nezvládám tady to. Kámo, já v tomhle streamu z ním skoro jak dospělej, ty piči jsi mi vzal, ty vole. No, tak jako... Já jsem slyšel hodně. Nebo jako tak nějak jako... Dobře. No, já tady tu tady posílám zprávu o pomoc. Se připodobnil, to Co říkej, please, já teď kontrolu streamu, jestli tam chceš slyšet. Ty vole, když mi tady Milan píše, ty vole, to píč. Teď mi tady Milan, teď mi tady Milan, ty obsahu, pošli mi síc na mají to píč. Ona teď těž já mám. Jaký Milan? No, jaký já jsem vlastně. A mě nenapíše, proč ne, ty vole. Ona se viděla tomhle stream a... Já mu dám vědět teda. No a já jsem si vypustil do prdala. Jo, milá. A jo, hej. Cetrlva. Tak. Wow, já jsem teď byl AFK do píči a... Wow. Hlavně, že jsem mu dával ty vole IPinu to na Mindplex. A mě se hej nezeptá, jestli jde se mnou na Mindplex. Prostě ne, hej. Když se o něj se mi napíše, hej, masnej. Aha, aha. Jo, já
Já jsem teď psal Milanovi, jestli jde na Mindplex, jsem tak zprdele. A ještě jsem mu teď napsal, jestli má ten Mobile Legend, že bychom se vždycky, že bychom se zahráli. Tak kámo, my to normálně hrál, já jenom mám samou sebe. Já vím. Ono, ty když jsi byl toho dlouho jakože AFK v úvozovkách, tak to. Ale to normálně teď má svůj. Ty vole, to automaticky hraní, ještě já ty vole. Tak to nech bejt. A můžeš to jenom komentovat, víš co? Jsem tady, tak jdem rozjebat. Teď máme dobrý tým. Ten týpek si tady neměl zahrávat, ten viking. Kámo, ta netuší, ty vole. Ta holka normálně netuší. Ty píču, ona mi ho vyžrala. Ale když to říkne, když nás sedu, tak já teď boju levou stranu, jo? Jo, okej. Já mám... Ty vole, já jsem se neohřál oběd. Já jsem se ohřál oběd a mám hlad. Mě bylo divný, proč mám hlad. Jim běží docela dobré. Wow. Kam já si jdu ohřát v oběd? Jsem strašný hralát. No, tam to pohra. Říkám, mě to teď taky hraje úplně sabo. Tak jim to si byl prejš, tak jsem tady zničil dvě ty věže. Jo? Úplně na levo. Kámo, mě to hraje no, strašně, ty vole, dobře fakt, že jo? To mají dobře udělaný, když nehrají. Tak vlastně budu potřebovat možná hel, až se spavu. Protože já se budu potřebovat, aby se mi pomohl zničit. Poslední běž vlevo úplně na mapě, no spíš teď nahoře, no na mapě vlevo. A utočí se na našu.
to fakt jo. A tady tu zautočte. Tam jim kozu. Tamhle vidím pandu, tak jdu na ně. Jsem zpět, by the way. Mě zabili. Kurva. Wow, mě to teď bavilo. Svině. Ej, ty teď tam někoho úplně knížej. Já už jsem, A tam běžím. Ne, probíhám. Kámo, to je pičo. Teď já si jdu vzít oběd. Já si jdu vzít oběd, čekaj. Co se mi nestalo, ty vole? Ale v pravou tu vešku úplně zničeno, no. No, já tam jdu. Já jdu napravo. Ale jak no, už ty vám fakt jenom málo. A že jdi dobro po mně, ty vole, proč ne, hej? Ne, kámo, střílíš, ty debil! Pohoda. Kámo, ty si to hodně bráněj, ty vole. Mama už je... Mama už... Víčo, mě mama psala, hej. Ty vole, zase ta vybraná polka mi ukrála můj tým. Jo? No, já tady úplně na hitu, vole, a ne. Jo, to se mi taky hodněkrát stává. Ale já mám tu prostřední vej, vole. Máme za hodně dlouho, ty vole, to. A se rozhodně budem končit, ty jo. A budeš všechno zvládat? A jestli budeš všechno zvládat? A jako myslím ten stream, ještě dáme, když tak kritiku strike, teda mobile, teda kritiku OPS, když tak. Tak to nevím, jako. Tak louko. Tak
Cože? Ale já jdu zprava, jo? Tak. Vidím tě, ale jdou ti tam dva. Vidím. Nechoď tam, ty vole. Mám finální upgrade na tu moji maximální zbroj. Wow! On byl AFK, ne? Nevím, ale kurva, opice, panda. OK. Wow, teď budu mít tady nejlepší večeři forever. To píš mi ten mamina skvělá panna zabrátí koulem, vole. No. Nic. Máma donese sandvič. Z Prahy. Jo, máma byla na školení v Praze. Kámo, teď půjdeme zleva, jo? Tady si to ještě si musí spavnout. Jdi zleva, jdi zleva. Jo, o. Plně zleva jdi. Tam je to, myslím, že není žádná tam ta normální věž, jako ty nebo, no, není. No, ta tureta. No, no, tureta to není, ale jo. Jako, v pravém louku se to říká tureta. Jdu zleva, jo. Sejdeme se tam, prostě se zleva. Jo. No, já už jsem skoro tam. Okay, já čekám na tebe. Vidíš ty vojáky normální? Jo, o. Tak já jsem ve rohem. Co tady? Pojď, jdeme. Jsi nějaký furt ulesat. No, však. Pojď, jsi mu brzo. Pojď, na do píče, oni to zjistili, že jsme tady. Jdeme maximálně zbrojit. Wow, udělal. A ty budeš dělat nechod tam. Tě ta věc zabila, no. Kámo, no nejde ty vole, to vole, ty já bych dělal úplně výhledy. Vole, znaky, aby se otočili tam a stejně tam nejdu ty kokotí za srný, vole. A pro se tě vyvážit, já to nechci pořídit. Vole, jsou nám pomoci. Já jdu na atak. Já jdu čekat na kluky. Já se jdu zatím nažrat pořádně. Já jdu do keře. Máš, jsem se zapínal od prvě. Wow. Já jdu hodně sídlo. Pachare, to je panda. Kde to je panda, vole? A já jdu zprava, já tam tu věž. Odkud bacha, odkud? To jsou ty svině. Ano, svině, já se nevšiml. Já jdu zprava. Jo, tak. Tak já jdu taky zprava. Hej, tak. Tak mi pomož do prdele, na co tam čekáš, vole? Dobrá. To, vole, jsem to zničil. Jo? Kde ty? No já vím, však. Jako jo. Kámo, jak má nemá spoty. Já mám toho silver. Tak jo. A někdo má vole to. Bo těch je aktivní. Tak jo. Zvu tě. Tak prejno. Já dám jiný mod. Zkusím. Já nejsem ale level 5, vole. Aha. Kolikátku máš level? Že? Kolikátku máš level? Já můžu rád, myslím, že ten... Klasický mod, že? Ten to, nebo ten
Tak dám, dám si tam ten zahrát. Teď? Jde ti to? Jo. Tak jdem hrát. Ne, nemůžeš. No dobré, tak tak. Dám. Cože? Jo, jo. Tak ne, no. Jirko, vezmeš si toho fotbalistu? To nemůžu, starý, jo. Tak pojď si fotbalistu. Ne, toho fotbalistu asi ne. Má? Já si právě, že... Já bych si chtěl vyzkoušet právě, že tady to. Já už jsem si dlouho nehrál, jako už je to nějaký ten pátek. Já se donesu ještě na běčku a bude to OK. Tady to posunu můžu vybrat za dáčů, ale to už ne. Co jsi říkal? Že jsem si mohl vybrat jinou postavu za dáčů. Jo? Tak jo, tam si tady si musí vybrat půl. Jakože postavy za dára. Tam mám, tam už týkně na výběr si vybrat postavu za dáčů, ale to jsem říkal. Tak jo. Tak jdem, půjde. A budem, budem... Čekej na mě, počkej. Čekej, please. Protože budem z toho spolu chodit. A vůbec klikáte, jsi šlendl tam? Klikáte jsi level vůbec? By the way. Aha, pak se koukněš, protože mu... Tobě ne, zabili, ne. Pojď mi pomoct. Až sakryš, pojď to hrát. My hrát vlastně, že proti kompjutům. Jiří. Jiří. Ono má jen pro ty píčo. My hrajeme proti kompjutru, no? Jo, pohoda. No, ten je pohoda, ten se veze, kámo. Ten se veze. Ty jsi ho zase zabil, ti někam, vole. Ty mi vyžíráš killy, vole. No protože mě vyžíráš, vole, ty killy. Já se o něm postarám, to je pohoda. Haha, jsem tě ho přesunul. Ne! Milimetru mu zbylo, ty vole. No a to, a ty hrajeme proti kompjutům. Už ti to říká asi po desátý. Dobrá. Já vím, že hrajeme proti počítačům, takže to je ještě horší, vole. Ne, právě, že ještě lehčí. Mně se zdá, že to je úplně lehký proti ten kompjutům. Dobře to dáš. Jsem tě ho nahitoval, tu už dáš. No tak, no. Je, zabil jsem už tu mrtku. Ten pocit, když mi vyžíráš killy jak svině. No, pak.
Jo, ty... Tak si na mě. No tak čekám právě na tebe, aby jsme mohli zjistit. Aj. Nezabíjej ho. On je šikovnej. On je s náma. Jak ti kill? Jo, mám kill, aspoň... Aspoň, že mám kill, ty vole. Kde to pranklo? Hej! Kdo mi psal? Ale půjdem na jinou věž. Na jakou? Ona je vpravo. Vpravo. Okay. Nebo uprostřed. Uprostřed výše. To je nejblíž. Já jsem někoho zabil! Já se umírám. No, to se to mám dát, ty vole, tam. Ale vlevo, vlevo, je tam ten pirát, můj vlevej, ani si jenom věř. Jo. Já vím na hlavě. Ty bojáci tam tý malý hod zdrživou, ale musíme tam ještě dorazit, tak pojď. Já už tam důvodit. Počkej, na čem? Jo, na levo. To se to budu vlečcat. Ty máš 4 kily, ty hajzle. No, tak to už je prý. Jsou ty lehčí, ty komputry hlavně. Dá. Je tam nějaký týpek. Já si zabiju nějaký týpka. Tady no, pohoda, to dáme. Ten taky bude zdrhat. Hej, nechaj už na něj píš, já ho chci. Dobrá, dík. Sajač. Já se regenuju. Tak pojď na věž. Ne, ty vole, já jsem tady na věži. Proč jsi odešel z té věže? No tady to je na ní. A já jsem tam návrat, co tam teleportuju. Říkám, jo, zpátky na ten spawn. Je ten spawn dobrý život, ty vole. Já vím, však jo. Hej, počkej, tady je ta kráva. Hej, mě si ty killy. Nezapočítaj, ty vole. Mně se to počítá jako asistence. Jo, aha, no. To vlastně, že... Aha, tak moje kily byly tvoje. Hodně. Ještě žiju, už ne. Já jsem hodně celý první věž. Hlavně strašně zleva, ty vole, svině. U nás to hlavně nikdo nebrání, to je to nejhorší.
the f? What the fuck? Jo, viem, viem. Ty niekam vole, fakt, že jo, Jiřino. Normálně, nech ho, nech ho. No dobré, dík, konečně. Protože, kolik máš kilů? Já nevím, ale nevím, to poznám. 8 kilů máš. A z toho asi... 5 jsem ti nejvíc načnul. Cože? Jsem se tak teleportoval na základ. Tak čekej na mě tam. A já jdu vpravo, protože tam jsou, tak ty nic, tam jsem sámkem vlevo. Já jdu vpravo. Cože, já jdu to, já jdu taky napravo. Já jsem mu pomoct tam tomu vlevo, vole, spíš. No, to je jedno, on to tam zvládá. Fotbalista, pičo. Jo. A to je ten vylepšenej. Já jsem úplně soustředil, ty vole, teď. Na tom žiju vlevo. Jdu vpravo, jdu tady vpravo. Ale vpravo je zase vyjebaný pěno. To sejmu, ty pičo, mám tý maximální útok. Jak to zabil, ho? Jo, pod nastřed, dělej, pod nastřed, Jirko. Oni jim toho vpravo. Ne, čů na toho lorda. My máme toho bose. Pojď, no, už ho vidíš, ty vole. Víš toho týpka? Ajo. Máme bose. Jo, no, dobré. A to já jsem ho dostal, jako to jako někdo jako zabil z naší bose. Jo. Nech mi ho. Jiřino. Já jsem zahynul. Tak, já jdu zničit věž. Výhra, Vyhráli jsme. Vyhráli jsme. No jo. Máš kolikátej level, Jirko? 5. Jo, tak... 5. Jo, dobře. Tak to je super. Kámo, já jsem druhý nejlepší, protože mám 9 kilů, vole. A tam ten jeden má 16. Wow, tak ten si to dobře pošéfil. Tak pojď, já tě na něco to, jo, invitnu. Můžu? Počkej, já se musím teď kouknout to. Pojď mi řekni. 14 tisíc, ty jo, já se kouknu. Už vy na koho si šetřím. OK, už tu postavu, za kterou jsem teď hrál. OK, tak s ní teď budeš hrát? Ještě koupím na nějaké postavy.
napsala hodně, jako postava, kterou jsem tady zatím viděl. No. Tak se mi to líbila Hayabusa, takový samuraj prostě. Jo. Já se kouknu. A takový, a to jsou jich hodně. Jo, ten je epický, ale pro mě je snad lepší je ten San. Ten úplně poslední San. Hej, máme dalou tu ty peníze a tak. Nejlepší úlomek skinu, to je napsal. Supermetní odpovědnosti kostní s úlomkou vchodu. Skinu, Jiří, už jdeš? Rád. Tak já tě pozvu. Tak přijme to. Dobrá. Tohle je taková nakrátký ty. Zahráli bychom si když tak to, pak třeba na půl hoďky Critical Strike. Koho Jiřko? Tady toho? Koho? Tady toho nebo tady toho? Já se vezmu Balmonta. Toho jsem chtěl. Ten je strašně super. Ten panda se mi moc jakože... Mně se... Jo? Tady ten je taky super, tady ten Balmont. Hrajeme proti Polákovi, Maďarovi, Čechovi, Řekovi a toho, to nevím. A my jsme Čech, ale Turek. Ale pak nám jde taky ta čarodějnice, vole. Jako jsem já. Já vím, že jsi čarodějnice. Ale proti nám? Já vím, však jo. Jsi tak čarodějnice. To je jak jenom rovně, jo. Ano. Tohle je hry. Wow, ty se tady jak ty vole teď přivítali, ty vole. Já se můžu teleportovat, vole, nikoho. Wow. Teď se mi to nejvíc laguje. To se ten herný motiv fakt pěkně napíču. Tady ten. Proč? Protože víš, že to máš svůj aplikaci YouTube Gaming. Mm-hmm. To je normálně na Google. Ale mě nejde, já mám prostě blbou verzi toho mobilu. Ne, na Google to nemůžeš stahovat. Na Google to nejde. Na Google Play. Tam je panem pořádný odkaz na tu novou stranu. Jina, a po to máš, ne?
tohle nemám, vole. Ne jo. Aha. O, někoho jsem zase zabil, dobré. Jsi zdal ty písničky na hlasná. Ne, to nejsou, to jsou takový mobové, dejme to myslím. Jo, zabil jsem dalšího. Wow, já teď úplně killim, hej. Wow. Já mám 3 killy, ty vole. Jirko, jak to, že nemáš ani kill? Já nemám, tak si pak dáme tam ten. Já jenom vidím, jak tě tam zabíjej, ty vole. Kolik máš smrtí? To je ta lepka. Jedu tu prej zlobil, jsem slyšel. Škoda. Slyším tu hudbu, jak tam máš. Kde jsi? Jirko, jdeš? A to se zase na, nebo to tě pak napojí zase na hru. Když se připojí. Jsem si zahrát teda kritiku opět. Tak je to jenom na to, protože mě to úplně. Jo. Jo? Jo, já odejdu. Tak jdeme na kritiku OBS. Zrovna tady dupy kanál není. Nejzkus se napsat, já nevím, jak se jmenuje. Už vím. Jirko? No. No, už nic. Co? Založí server? Jo, založí. Mně nejde logovat se. Mě banly, ne, ty vole. No, to jsem nechtěl poslat.
Jaký server? Jo, jo, já ti to hned řeknu, ani já sám nevím. Dneska. Cože? Co se dneska? OK. Co se dneska, jo? Dupy. Bude s náma hrát dupy. A nebo s náma volat. Tak jdu, OK, tak pojď. Tak CZSK. Jo. A je to mapa lečiště. Jaká? Lečiště. Jo. CZ lomeno SK, nebo jenom CZ? CZ tam ta šitná čara a lety z SK. A co seš? Jenom tak pro kounost. Okay. Counter terrorist. Jo, a já nevím, uvažu o tom, že to, že si stáhnu raft, ale nevím to jistě. Myslíš, že si mám stáhnu raft? Jirko. No, já to piču na něco. Jaký quest se připojil? Jo, tak to nejsem já. Rosák, ty píčo. Ke komu se připojil? Teroristu. Jo, dobrá, tak já jdu ke counter teroristu. Baper. Konečně. Konečně. Ready? Go! Co ty vole? Půjdu zad, dobře. Kde mají spawn? To je mají spawn různě, víš? Jo. Na deathmatchi. Aha. Je vždycky na deathmatchi. Ale kdybych dal defuse, tak mají spawn na jednom místě už, ale to jsem už spawn jenom jednou. Jakou jako má kuka? Cože? Kuka, jakou má? Jsi taky vyhoď. Já bych nevím, jak se jmenuje. Vyhoď ti. Říkám. Jo, počkej. No. Ale ti dám. A vyhoď tam svojí a vyhoďme se. No. Co zase mi zkus? Okej. Tchý to, rozhazovači. Jo, jde. Já ještě vůbec nám. Jo, měl by. Jo, jo. A to už musím na sebe upozornit. Jdi mi někde lej. A zabij ho tři pár, když se budeš moc. Kde? A to je služnou střílej. Tady ta, jakou máš, tak to je z jedných nejdražších rychlých. On je určitě na tady, na Ačku, nemá tomu. Tomu, jak bude tam kempit.
Ne, jo. Jo, vím, kde je. Vím, ho. Kde je? Jak tak? Tady u mě. Vím, ho. Pojď kudlo. Jeli, pojď, ale rychle. Jo, já nemůžu, mě se to úplně laguje. A já se nechám zabít, jo, a zkusu zabít. Au. Mě zabil. Výšku server je prlné, jak to, že CZ/SK jenom? Tu zbraň jdu zpátky. Mám dobrou zbraň, tam ta. Je dobrá, nebo ne? Zkusíš střelit. Ne, já mám jinou. Tak já ti zase hodím. Já taky. Až tady dole. Ne. A je potřeba ty volky. Tady je velký pas. Jo. Tak bys se zbraň. Aha, aha. Pojď rychle. Tady zabil, zabil, zabil. Kudy? Jsi dobře mír, jsi taky dobře. Vlevo šel. Jdi na pomoc. Jo. Dobrá zbraň. Jo, je. Já si chcípnu, tak se kouknu, jak se jmenuje, jo. Musíme držet u spolu. Máme lepší nápad. Okej. Okay. Musím počkat 7 sekund. Tak to vydrž. Okej. Okay. Wow. Je v Astault. A jmenuje se HK417. Okej, okay, mám. Já mám tu nejdražší, toho rifle Rilas. Já mám, to je právě, že myslím, že druhá, jakoby. Jo, jo, je, jo. To je nad tím nejdražší. Ale nevím, proč je sniperka nejdražší, pro mě je nejhrozněj. Protože to je jeden náboj a dá. Se sniperku to někomu jde? O, mě ne. Já, u záda, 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 záda. Kde jsem byl, tak to... On mi dal to nože úplně, kámo. Nože noč. Svině, ty vole. Tak španělština, to nevím, kam. Já můžu napsat suka. No to je dost pravý, že jsem měl nějaký blízky. Vím kde je, vím kde je, vím kde je. Tady. Vyžerám to. No jim je Putin. On mě zabil na jistém bole. Dělej, ty vole, tak on... Prosím jednu věc, trénuj. Trénuj tady to bylo. Suka? Hej. Já jsem to tam stál. A jo, tak to jakože nešlo. Já jsem mohl s tím knifem. A tak já jsem si přepíjel. Zrovna. Hej, on jde furt nožem, ty vole. Když mi se obírá hlavně poštovný, ty vole. Já vím, já jdu taky nožem. Já tak to budu skákat na něj. Pape. Vím, kde je za tebou. Tak to je úplně dobrý vždycky.
This was about taking, this was about my farm. On jde jenom knifem, ty vole, to nejde. Já si nebudu hrát do píči. Vole, jenom knifem, jde ty vole. S velkým C, jo, jo, s velkým C. A S. Všecko velkým. Já říkám, možná za chvíli vlastně musím končit, protože já už pár jsem soudaný, ty vole. Ne, to dáš, ne. Do šesti. Já teď napíš... Vole, to mám včera, jak jsem šel to zbržené, tak šum. Ukakuju v plechu, se si koupím, malej energiák si koupím, Rockstara si koupím, vole. Prostě pohoda. Já jsem chtěl zrovna, tak jak se to píše. Já si ten kilo. Kámo, teď to odpůjde na tom live streamu, píču, že máš jen kilo jenom. Ne, tak já jsem teď nehrál. Já mu chci napsat ty ruská stračko. Tak já si chci ruská, tak asi nebudá se rozumět česky, ne? Ty, jsme to měli napsat anglicky. No šak jo. Už jsem mu to napsal. Rusi a shit. Ty ruská sračko. Já jsem ruský hodno. Ne. Či to znamená hodno. No jo, ale tak ono to je jakože sračka, jakože taky, hej. Kde je, by the way? Jo, piče, já bych koukal na to tvůj live stream, vole. Já si nebudu hrát do píči, vole. Hru nožem tak. Nožem tak chodil, takže to bylo ještě rychleji. Prostě já na to jebu, pojď. Ne nožem, ty vole. Já jdu nožem. Ty mě budeš krýt dozadu. Já hledám. Já hledám. Já nekrýt. Tě bodnu nožem. Já vím, kde je. Já jdu taky do něj nožem, hej, to se nebude krýt. Já se tam na druhé straně se vsadím, už jsme teď tady. Ne? Haló, kde je ten ruský? Bude někde tady se vsadím, ale cítím to. Já to cítím. Cítím závist. Nevím, dá. Já cítím jenom ruskou stračku. Jako nic proti Rusáci. Tady ten tým pokus. Neprobliklo tam teď náhodou. Na, já jsem se nekoukal na mene, papku. Ty vole, kde jsi? Jeden, když se schovával, to jasný. Tady
já jsem ho chtěl bodnout do prdele. Musíš se zadu, aby to zabil na jednu ránu. Ze předu mu dáváš jenom jakoby 40% poškození, ale ze zadu mu dáš špatku. No jo, ale teď však jo, já jsem šel to ze předu, teda ze zadu. A on se tam zrovna spavnul, ne? Tady pak, tady na něj. Ne, on na sebe dal. Ne, jo. Kde je ruská sračka? Ještku. Jo. Hello, my bud. Dáme kolečko, pojď. My jsme si udělali kolečko. Kudy? Tudy nebo tudy? Tudy. Ježiši, trapák ruskej! Já se připojím k teroristům, jo, a můžu se na tobě nafarmit ty. Já bych chtěl píst toho achievement. Já bych... Můžu si u tebe na tebe nafarmit ty. Achievement jeden. Hetky. 15. Já bych tam chtěl jeden, no. Já potřebuji 2 headshotů, mám 6. Počkej, počkej, hej, za tebou, za tebou. Pojď, za tebou, stůj, prosím, bych chtěl pár headshotů. Dobré, dík. Já potřebuji tekty, já se nemám ani jeden vodem tutaj. Totiž. Kde jsi? Počkej, běžu tam. OK. Co to ne? OK. Za tebou. Tak teď mi ty dej headshot. Wow. Dal jsi mi headshot? Jo, dal jsem. Já chci si právě, že nafarmit to, já chci to. Jo, tady seď. Teď já, jo? S dovolením. To je dobré. Sorry, ale to já to chci, já jsem mě vyzavil, jak to pak vypadá. Já chci právě, že si pak odepnu nějaký kejsky. Jo, já to potřebuješ 200 těch oranžových člověk, víš, aby se no. No, tak pojď ke mně, nebo mám jít k tobě. Nebo počkej, jo, tak já jdu k tobě. Dobrá, jsem... Já si vezmu shotgunu. Já si vezmu snajperku. Jak pán, ty vole. Mám headshot. Jo? Počkej, už si někam vyvíc, na něco velkýho, vysokýho. Zabil týpek. Tyma, ten dupy vůbec ne, ten dupy se už ne, ty vole. Dobrý. Já si dám na ty písko. Zabil tě, nebo ne? No, ne. Já kempem. Sorry, chat, ale... Já musím dát pořádnou hledku. Jo, vím, že ne. To je dymrnej hacker, vole, píčenej, vole. Jo no. Přes mojí zbraň, ty vole. Čímáš to lívne za chvíli. Já mu napíšu where I'm from.
našem serveru jenom pro dva, protože tam dělat ty achievementy. OK, tak dej heslo rovnou. Heslo. Ještě 5 hotshotů, kámo, a mám to otevřený. Tak pošli mi screenshot. Čeho? Dej ten, normálně menu, no. Klikni na ten svůj účet, na své jméno, a pak tady dej limitu na to, a ukaž mi, kolik tam máš těch. Ještě to, já tě to přepisím za chvíli. Nebo se můžeš kouknout na stream, ale to už je jedno. Tak heslo bude heslo, jo? Jo, tak to heslo bude heslo, OK. Malý, jo, všechno. Jo. A jak se to jmenuje? Zeská, jako chceš. Heslo bude heslo, OK. Já bylo, že by se stalo tak, že já nemůžu najít heslo. Cože? Já bylo, že by se stalo bod of dance, ale nevím heslo ani nevím. To já mám na tom, jenom na kompu. Bod of dance. Ty jo, já tě nemůžu najít, počkej, já si zkusím. CZ lomeno SK, všechny chvíli. Ty máš to nějaký challenge, píču. Dejte si tam tu sniperku, která se jmenuje Urapio, a dělej ty headshoty s tou sniperkou, jo? OK. A budu se tam, a budu se tam tu M14, kde je rekopalná. Heslo, jo? Jo, napojil se. Dobrá. Wow, tak to jsem rád, tyjo, že si to takhle můžem nakillit a to. Protože já to strašně potřebuju. Jo. Já se kouknu, já už si to nepamatuju, co tam byly za achievementy. Jsme, dělej headshoty, potom je zapomně zabít sniperkama dvouma, který tam jsou. Si vezme jakoukoliv sniperku, ale... Asi tu M14, ne, nebo tu Ura, nevím, tyjo. Si vezme jakoukoliv sniperku, stejně to je jenom, či musíš zabít dvou bědvě. Asi jenom, tak. A ty máš jak tak štíman? Takže... Co? Team select, terorist. M14. Tak. Já jsem tam na tom místě. Já jsem asi na tom straně, tak já jdu za tebou. Ne, já vůbec jakože nevidím vůbec tu techniku. To tady se. Vidím. Dozadu. Dozadu. Tak. Já jsem pičku, ale... Jo jo. Takže 15. Z uškilu. Headshotu. Kolik ti zbývá, nebo to už nic, no. Co? Jo. Tak jdeš ty headshot, nebo já ještě? Ty vole. To je jedno. Kamarádi jako kamarádi. S tím by mohli jakože počítat.
tak jde život. Já už nevím, jaký mám. Jo, třetí headshot, dobrá. Takže mám 17, ještě 3 kily. Headshoty teda. Poslední dva, bude to. Pak ty mě vlastně, že zabíjíš. Pak ty mě vlastně, že zabíjíš. Ne, ty jsi nejde, ty jsi nejde všechny ty mise. Cože? Jako vážně? Tři mise. Tři mise, no. 15 kilů stojí jsou flipperkou, kterou ty máš v ruce, a protože tam jdou druhou asi. Ne, 8. Ještě poslední kill a měl by se mít tam ten. Ty no a hlavně, když budeš no. Potom sbírat s tím mince, tak se něco si nekoupí na bydle, aby se dostal dvakrát víc. OK. A máš totiž ten výběr, když se vezmeš tolik, kolik tam je už normální daní. Tak to dvakrát víc teda tím pádem. Když se koukneš na video, tak se ti dá víc. Kill 20 paros a headshot, complete. Ale ty mi musíš dát ještě kill s tou rychlou kolou sniperkou. 9. Lidi, vím, že tady to je nuda pro vás, ale neuděláme to za kamerou. Nebo... Cože? Jaký stream, jakoby, stopňovám. To ne, já se bojím, že by mi pak vyšlo. To je jedno, ale tak jako stejně to za chvíli bude mít to. Udaný skrku a stejně teď ty lidi to. Tak já bych za chvíli přesečkal. No, no prý nemáme ještě končit. Ne, sorry. Ty jsi už důležitá. Ještě 8 to, jsme v půlce. Hele, pak to uděláme když tak za kamerou, hele. Když tak zítra a to. Já, uděláme si tady ty to, já udělám tady tu ještě misi takovou a půjdeme se. Půjdeme si pak zahrát ještě to. To. Víš to. Mobile. Jo. No asi tak. Opora. No ještě 6 kilů a máme tu. Ne, teda, no 6 kilů. Jo, ty hajzle. Jsi ubral. Teda 24 hajzle. Počkej, jaká? Snajperka jakou jsem měl, jo, tady tu, ok. Máš automaticky, když chytíkneš. Jo, já jsem to, si to neuvědomil. Já jsem stejně měl málo to, teda, já jsem měl stejně to, malou šabuju, tak to.
Ne, já jsem... Už jdu za tebe. No, my teď hrajeme úplně na jednom serveru. My teď si bereme achievementy. Ještě 4 kily a jdeme asi na to Mobile Legends, no. Počkej, buď u toho skla. Jo, pohoda, jo? Ne. Ne, ona se to stavila. Poslední dva kila... Poslední dva ty headshoty a je to. Když to bys možná mohl stáhnout, Dungeon Hunter. A co to je? Co? A co to je? A co to je? To je něco jako Mobile Legends, až to tam je krve, až to je takový, že to je prostě... To je prostě... Tam prostě stříká krv a tak. Poslední kila jdeme na mobil. Kámo, máme na to půl minuty, půl minuty. Ale tak to je jednoduchý kanál, to jakože prostě je to. Končíme za... Nebo skončíme teď to, co jsi říkal od... Jdem na Mobile Legends? Ano. Okay. Jo. Počkej. Dale the game. No. A teď budu radit. Ale já měl bys si vypnout jakoby na chvíli stream. Ať nedostanu autorský, co? Tak jo, já teď stopnu stream.
Jsme zpět, by the way. Vojtěch zase odešel, co? Tak já tě pozvu a dáme ten velký mod, ne? Teda ten klasický. Jo, Vítek, jo, já nevím, proč se Vítek opojil. Vítek je asi debil. Ty jo, ale docela mě štve, že Vítek se odpojil. Vítek, jsi šantivou. No ale ty jsi říkal to, to, ať si vyhledám to, teda, že proč se Vítek odpojil. No. No, ty jsi to říkal, no to je jedno. Dupě, ale já si tě nemůžu vůbec nahlít nikde. Nikde. Zkoušel jsem to, neboj. Jsem se chtěl zasmát. Nevím. Samý Turci, ty vole. Samý Turci, ty pičo. Normálně samý Turci. Ty budou asi hrát všichni spolu. Jakože to, že volaj spolu. Protože jinak si to neumím vysvětlit prostě takhle hodně těch, no nevím, nevím. Proč jsi nevzal tu Eudoru? Tu tvoji oblíbenou. Já jsem to okay. Jdu s tebou. Až ne, všichni to... Tak my jdeme ši... No nás všichni pět jdeme ty vole se mnou, tak ty vole. Ne, co děláš ty debil? Jsou tam teď jak největší pán ty vole. Jebat na to, ty vole. Tak to je tam musel se absolutně zapnout. Jo.
dobře naběhnout, tak jo. Na. Dobrá. Jirko, ty jsi se odpojil? Na, jo. Jirko? Ty jsi se odpojil? Ano. Ti to nebaví, co? Tak se tady postavu mě to nesmí. Aha. Pak mi řekni, až tu budeš. Ty teď hraješ? Ti dal ten tvůj to recall. Jako to. Nože? Právě vás to to vrací. Do píči. Sera, ty vole. Aha, oni jdou na nás zprava. Dáme někde sraz, Jirko? Co? Kde jsi? Já jdu na to s tebou. Já jdu s tebou. Jo, dal jsi teď sesku ptese, co? Že? Jsi dal teď sesku ptese, že? Čau. Jo, dobré, je zničená. No, to se mi nezdá, ty vole. Se mohu točit, no. Ale jo, dobré. No tak, ty vole, tak on odejde, je tady to normální, ty vole. Zase na pravou, Jirko. No ty vole. Já to pomůžu. Co v keři nejspíš? No. Aha, no. No, já...
I am dead. Ne, ne, tu nejde. Ale musíme jít za malou dělku, protože tam mají hodně málo. Jo. Však. Kdyby se vám lidi zdálo, že moc nemluvím, tak opravdu nemluvím moc. Tady je týpek. Tady. Yes, první kill. No a to je srap. Já se srapama nechci hrát. No, to je bu. Jo, ty jsi tady. Cože, ty to nikdo nezničil, what the fuck? Co tam někdo byl? Nebyl. Já nevím, ono se... Tak... Jdem další hru dáme. Já mám jenom 14 tisíc. Fuck my life. Ty nás nemůžeš poslat. Na, no na. Jo. Lidi, jaký je lepší? Do chatu napište. Mia, Gord, anebo Kurtova. Stojí tam Mia. To myslím, že je drahá. Tak 10 080. Počkej, já bych chtěl si jenom to koupit to. A tak mě můžeš pozvat. Nebo tak chceš, já mám tě pozvat. A tak už to je jedno. Nejde? Tak mě pozvi. Dík. Tak pojď, tam. To ještě posledních 11 minut. To dáme. Já jo. To ubírá rychle, ubíhá rychle. Vlastně, že jsme dali, dejme tomu, 3 hodinovku. O, tady to Franko. Si ty s jakou se ti hrálo dobře s tou tou. Ať pak se zase neodpojí.
tady zjistil. Na. Já vůbec nevím to, že to bude jako jeden z našich. No, asi tak, no. Já jsem se jednou na vypadku na tali. Aha, no. To je takový asasín mi přijde. A co jsem si koupil, když jsi mi napsal, za klubás. Nedoporučil jsem malým dětem, bo dítě se tím. A co? Tam oni leží nadále, čas vrchat. Wow. Tak to pak můžu mít planu, že za malý děcko. Jdu vlevo. Jo, jdu taky. Na, a já jdu. Takhle, a půjdeme. Dobrý večer. No, on měl někdo vyzrát. Na. I am dead. Do prdele. Pojď. Jak se tam jmenuje PewDiePie Gamer? Se tam jmenuje PewDiePie Gamer. No. OK, já jdu s tebou. Já bych Tak koukám se na sebe. Hej, kde je vůbec samotný obří? Jak jste mi opomněli s tom livestreamy? Jo, zabil jsem ho. To bose. No, dívka. No to modrá, tam ta, tak tam se má zrodit. A pak jak tam seš, tak tam se taky má zrodit. Pas. Tak tam až se zrodí, no tak to. Co ne, to si koupil. To jsou tak kreténi, ty vole. What the fuck, nemohu zabít, do prdela. Lagnu ten stream. Wow, tak ty to byl úplně velký lag, jak sviň. Už snad jsem nevěděl, že to bych chtěl hrát, ona
No, já ještě asi tak, no. Nebo ještě, já budu ještě chvilku a tak jdu. Ok, tak já se to už. Jo, čau, čau. Když tak, když chceš něco dodat? Ne? Tak dobře, nechceš asi. Do prdela. Ty vole, ten to úplně dokončil, hej. No, ty vole. Ty vole, já to asi teď taky líbnu, ty vole. Hej, tak my jsme úplně neschopný. Víta, Ježiši Maria! My fucking... Jsem si něco vyhledat. Vola. No nic. Asi pro dnešní lečení bychom to mohli ukončit. Ty vola. Hlavně, že mám bronz, proč ne, ty vola. Víc, doufám, že se vám lečení líbil. Pokud ano, zanechte like. A uvidíme se asi u příštího, teda u příští video livestreamu Bůh ví co. A tak jo, já se s váma loučím a pro další video livestream zatím čau.